jsem nesilbý den. Marci, těší mě. No, tady kamera má jenom pro nějaký záznam, já potřebuji došlo k nějakému nedorozumění, tak jestli vám to nevadí, jestli je to v pořádku. Jo, si vůbec nemusíte všímat, to mi tady bylo pořád, takže... Tak, vy jste přišla ke mně do modelové agentury, na základě čeho? Na základě toho, že hledám, že jsem vás našla inzerátu, a hledám si nějakou práci. Chci se vás zeptat takhle, měla byste zájem fotit i třeba nějaké plavky, protože jsem si všimla, když jste přicházela, že máte štíhlou velice hezkou figuru. Jo, to zní skvělá. Takhle, samozřejmě můžeme zůstat u těch plavek, to není problém, můžeme zůstat u fashion, asi znáte z toho hostestiku, že to není placený tak vysoce, třeba potom nějaký jiný věci. Byla byste schopná fotit třeba i toplec? Víte, co to znamená? Ne, myslím to. Toplec znamená vlastně bez vršku, bez podprsenky tím, že odholujete svá nádra. No, nad tím bych asi mohla to přemýšlet. No, tak to vidí skoro každý všude, ne? Tak to bylo opět nějak jedno. Takže jsme u toho rozmezí. Tak, upřímně. Prostě, co se týče fashion mody, tam to není moc vysoké. Opravdu záleží na firmě, na značce. Když jsme mluvili o těch plavkách, toples, to už bývá vyšší. Jo, to určitě 3000, 5000 za nějaký foceníčko. Samozřejmě potom o hodně vyšší honoráře jsou, co se týká takové lehké erotiky, dejme tomu, nevím, jestli byste měla zájem, když jste trošku zaskočena. Ta erotika nemusí být vložena tak, jak si to představujete, jako že chlap a žena, jo. My jsme schopni vlastně zprostředkovat i nějaký erotický filmy, erotické natáčení žena, žena. No. Tak já jsem jakoby přišla zrovna, mám doma přítelá, takže jakoby nevím, jestli zrovna by s tady tím tak nějak souhlasil. Myslíte, že by žádala třeba na styk se ženou, kdybyste měla? Kdybyste za to dostala zaplacíno velice dobře? Si myslím, že ne by přímo žádala, ale že by se spíš bála, že by se to někam třeba dostala do nesprávných rukou. Tak třeba by mě to fascinovalo, třeba... Jste to bylo určitě fascinovalo, kdyby se na to zrovna sám. Vlastně ty plavky jste mi odsouhlasila, takže co myslíte, myslí, že bych se mohla podívat, jak vypadáte na hata nebo ve spodním prádle? Prohlédnout si vaši postavu, nebo by to problém pro vás? To jsme to už zvládnu. Já? Já si udělám ještě. No, myslíte, že byste si mohla uložit vrchní díl ohledně tohoto ples, kdybychom fotili? To jsem taky odsouhlasila, takže... Dobře, no. To by se pak vidělo.